Celý náš pořad a povídání na téma obezity a schazování kil nastartovala knížka Nebezpečný svět kalorií. Tu jsme napsali jako trojice lékařů. Pan profesor Rajko Doleček, Leo Středa a paní doktorka Kateřina Cajthamlová. Každý z nás si zvolil to téma, které je mu blízké. Takže kterým kapitolám v nebezpečném světě kalorií se věnovala paní doktorka Cajthamlová? Vládne nám strach z konkurence i z individuality. Smíme vlastně vypadat podle své genetiky? Smíme být dětmi, ženami a muži? Tak tyhle otázky vám pomůže vyřešit další kapitola, kterou jsem měla možnost napsat já. V téhle té části se zamyslíme nad tím, jak jsme vlastně svobodní, jak jsme vlastně staří a jestli jsme jenom občané, anebo matky, dívky, ženy, muži, podnikatelé, staří lidé, kdo vlastně jsme a jak to souvisí s tím, co jíme, co máme jíst, jak se hýbeme a jak se máme pohybovat. Ta úzkost, kterou provází civilizace, je totiž hlavním civilizačním tlakem. Je to něco, co působí spoustu adaptací našich hormonálních regulací a je to to, co v konečném efektu může za to, že trpíme civilizačními chorobami. Co a kdo ovlivňuje naše hodnotí? Další kapitola paní doktorky Kateřiny Cajthamlové. Vládne nám rodinný model? Další kapitola se zamyslí nad tím, co je pro nás normální. Bylo normální, že masat se nesmí? Anebo bylo normální vyjet každý víkend na kole? Jak to vlastně máme s našimi rodinami? Jste klanoví? Nebo jste rodina, kde má každý svoji svobodu? Jak vlastně to, z jaké jsme rodiny a jakou výchovu k životnímu stylu máme, jak to ovlivňuje náš další osud? Je to něco, co je změnitelné, anebo si to budeme nosit celý život a zemřeme na to?